pohled do nového akvária. Při zakládání akvária jsem absolutně nerespektovala nějaký ten akvaristický zlatý řez, takže jak to vypadá, tak to vypadá. Mně osobně se to líbí. Pěkně se mi tu houfují neonky. Tetry taky se vesměs drží po skupinkách. Kromě té první neonky, která uhynula v podstatě, dá se říct, velmi rychle, tak nemám mezi rybkami žádné ztráty. Ohledně rostlinek, nebo ještě k něčemu zabrousím, mám tady samozřejmě zcela očekávanou šnečí invazi. Šnečí novorozenci tady jsou. Hodně jsou vidět tady, na Limnophily sessiliflora. Ty hnědý tečky. Vypadá to všelijak, ale je to první generace šneku, která se tady vylíhla z vajíček, které jsem dotáhla na rostlinách přendaných z prvního akvária. Samozřejmě to je neplánovaná invaze, já jsem to takhle nechtěla pochopitelně, ale ti šneci se tady už rozběhli všude možně, jsou tady a jsem zvědavá, jak na ně budou reagovat akary, až si je v sobotu přinesu. Uvidím, jestli je budou považovat za jednohubky nebo ne. No, k rostlinám. Takže začnu tady touhletou rostlinou, která je nejzajímavější i tím, jak vlastně jsem se dopracoval, nebo respektive jak komplikovaně vyšlo najevo, jak se vlastně tahle rostlina nazývá. Koupila jsem ji pod názvem Myriophyllum hypuroides. Doma jsem v podstatě okamžitě zjistila, že to není tento druh, a domnívala jsem se, že to je Myriophyllum matogrossens. Ovšem na rybičkách jsem byla vyvedena z omylu, že červená forma Myriophyllum matogrossens se dnes už jmenuje Myriophyllum tuberculatum. Takže vlastně se ukazuje, že to není ani ten první druh, ani ten druhý druh, ale je to až třetí Myriophyllum tuberculatum. Jsem zvědavá, jak se tomuto druhu bude u mě dařit. Co jsem ostříhala tady ty vrcholky, tak už to bohatě obráší, tak jsem skutečně zvědavá, jak to bude dál. Nejdřív jsem si myslela, že se rostlina rozhodla zrezavět, ale opravdu to vypadá dekorativně, vypadá to skutečně dekorativně. Ta kamera poněkud zkresluje. Někdy, když s tím tak nějak pohnu, tak ta rostlina vypadá úplně červeně, ale ona červená není, ona je opravdu rezavá taková. Ona je spíš do oranžová, než do červená. Hodně červený jsou tady ty nejmladší výhonky, to ano. Ty jsou tmavší, ale potom už jsou ty výhonky světlejší a spíš vypadá opravdu, že ta rostlina zrezivěla. No. Tak, co se týká ještě dalšího zčervenání, co tady mám, tak jak tady mám Echinodorus beauty red, tak ten list, ten nejnovější list, kamera opět zkresluje, on fakt není takhle vínově červený. Opravdu ten list je dost světlejší, než ukazuje kamera, ale je načervenalej. Potom tady tyhle ty další listy jsou něco mezi zeleným a tím nejtmavším odstínem. Potom, co se týká takového stmavnutí, takové stmavnutí vykazuje i Echinodorus ovalis. Tamhle ten list je pěkně vidět, ten vzadu. Potom mi tady mírně zčervenala samozřejmě Bacopa caroliniana, ty vrcholky. To se dalo očekávat samozřejmě. A mírně tady zčervenaly i vrcholky Hygrophyllis relief,
která nezhazuje staré listy. Jsem zvědavá, jak vlastně tenhle ten druh bude pokračovat. Trošku tady je vidět, že starší listy poněkud degradují, ale není to taková katastrofa, jako například tady u Stavrogyne Portovello. Tady úplně olísaly tyhle ty stonky a zůstaly vlastně živé jenom vrcholky, které obrůstají. Takže tady je to fakt drsný. Uvidím, jak to bude pokračovat dál. Co se týká kryptokorin, tady je to tak, jak jsem očekávala. Staré listy rostliny zhazujou, listy zežloutnou a odpadnou. Prostě takovýhle proces jsem vyloženě očekávala. To není nic udivujícího. Abych pravdu řekla, tak něco takového jsem očekávala v podstatě u všech rostlin, ale neděje se to u všech. Tak, co se týká Echinodoru horemani, nebo jak se to správně říká, tak vypadá to, že poroste. Vypadá to velice nadějně. Tady akorát odumírají dva listy nejstarší. Zatím to jinak vypadá dobře. Nové listy se klubou, takže vypadá to velmi, velmi nadějně. Tady Cardamine Lyrata, tu jsem upravila nedávno, protože to byl fakt nezhledný chumel čehosi. Tahle ta rostlina se vůbec velmi špatně upravuje. Zdáleně mi připomíná, nebo respektive dost mi připomíná Hydrocotyla leucocephala, takového jemnějšího charakteru. Tahle ta rostlina prostě, ona se nedá žádným způsobem tvarovat. Zkoušela jsem to všelijak, nedá se to. Ty výhonky jsou strašně jemný a trhají se. Takže prostě jsem vybrala několik šlahounů, zasadila jsem je a nechám je takhle splývat. Nic jiného s tím dělat nebudu, prostě to budu občas zkracovat. Hodně jsem probrala Limnobium levigatum. Už jsem tady měla velkou část hladiny zarostlou, ale říkala jsem si, že je zbytečný tady opravdu nechávat tolik rostlin, protože byly malý. Opravdu byly malý. Nebylo to takový, jako že mateřská rostlina roste hodně do velikosti a kolem sebe si hromadí menší potomstvo. Ne, tak to nebylo. Mateřské rostliny jsou tady. Já prostě tady mám ty největší rostliny, které tu i byly. To znamená velikost nějak závratná a stejně se množí jak opřekot. Takže vypadá to, že ve vodním sloupci těch živin zase tolik není. A je to poznat i, já nevím, jestli to bude vidět. Tady tohleto, zkusím na to zaostřit, to jsou tady úplně u skla, tady teďka, jak trošku se na to zaostřilo, to jsou kořínky Lemna minor. A četla jsem, že čím kratší jsou, tím více živin ve vodním sloupci jsou obsaženy. A tyhle ty kořínky jsou opravdu hodně dlouhý. Když se podívám na ten jeden maličký lísteček, tak to má víc než centimetr kořínek, takže to je hodně dlouhý. Tak, tady mi krásně roste Ceratophyllum demersum. Jsem ho ukotvila tady k tomu koření. No. Takže mi tady roste takováhle ježatá koule. No. Ale líbí se mi to takhle. Limnobium levigatum má samozřejmě ty jemný kořinky plný všeho, co tady plave ve vodě. Filtr dobře pracuje, takže já jsem naprosto spokojená s průběhem vlastně zatím toho, co se děje v akváriu. Uvidím, co bude dál. V pátek, nebo respektive v sobotu, nastane velký den, kdy si přinesu zbytek obsádky. Takže potom se ozvu zase.